Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. No, já se tak vždycky trošičku pozastavím, jestli už nejsem přece jenom moc formální na to, že tady vedu tenhle YouTube kanál, ale říkám si, někdy slušnost prostě neuškodí, takže místo bych vás zdravil, ahoj kluci a holky, tak ještě řeknu, srdečně vás zdravím. Možná bych se měl na tu slušnost vyprdnout, co říkáte. Možná bych měl být prostě jenom zase sám sebou a zdravit vás, jak mi to přijde. Když jsme za ty léta, co se tady setkáváme, se zdravili rozlišnými způsoby od namaste přes obezajáde, no jo, z anděli hvězdného Avalonu, přes ahoj a papa, a kdo ví, co ještě. Tak, mi přijde, že to je docela slušný otevírák na začátek, co? Vůbec jsem to nečekal, že se takhle prolomím ledem svým vlastním ještě navíc. Tak jo, tak nám začíná další měsíc. Jsem tady, abych vyložil karty. Jsem tady proto, abych vyložil karty, abych zjistil, co se nám jako všem děje a kam to jdeme a proč se zase ztrácíme na té cestě. No, aby jsme se trošku jako zorientovali, zpamatovali, to tam cítím jako úplně nejvíc. No a mám tady karty jak nahoře, tak dole. A s těma... To vlastně rozlouskneme na začátku. Jo, tohle se já vnímám vlastně jako takovej, já nevím, jestli jste to někdy měli, takový ten louskák, takový ten stříbrný, jak se ten ořech takhle mezi to zmačkne a kolikrát se mezi to člověk zmačknul i prst, tak mně přijde, že to je ono, ten moment, jo, kdy tady ty kartičky nás nalousknou, i když my to teď hned třeba nevíme, ale ono se to ukáže, že jo, časem. Třeba příští měsíc, když to člověk zkoukne zpětně, tak jak mi teď někteří psali, tak pak se nestačí ani divit. Já jsem si teď pouštěl probíky a říkal jsem si, Ježišmarja, Radžníši, ty se furt divíš, že si celý měsíc spál, ale hlavně, že si minulý měsíc bíkům vykládal, že odpočinek a tma a spánek, co se furt divíš? No a teď, jakou krásnou kartu jsem vytáhnul? Čtenář. Pojďme se na ní podívat. Tohle ta karta mimochodem je jedna z mých nejoblíbenějších. Je jich tam víc v téhle sadě. Konec konců já je miluju. Tuhle jsem vlastně udělal i na Redbubble jako tričko, ale ještě jsem se neobjednal. Pořád to říkám, že to objednám. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Návštěva mrtvých dole, to nám to pěkně začíná. Ale vlastně, no jo, on už bude a říjen, pak bude listopad a budou se ty dušičky, takže kdo ví, možná nám to už začíná všechno. Měsíc ozařuje bílý strom, to je spojení těch dvou energií nahoře i dole a čtenář je syntéza. No, takže pojďme na to. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Co se tedy po nás chce? No, já to vztahnu k sobě, aby jsme to zase lépe viděli, že? Protože když to vysvětlím na sobě, tak to hned pochopíte. Když řekneme pokorné mytí nohou, bývá to hned, že si to spojíme s někým jiným. Jakože myjeme pokorně nohy někoho jiného. Ale teď, když to říkám, tak mi přijde, že já sám sebe musím opečovat. Jo? Dneska v noci, ku příkladu, jsem zase nemohl spát. Asi do 3 do rána, no možná do 5, já už jsem to pak nesledoval. A říkal jsem si, proč se tady koulíš v posteli, Radžníši, když si můžeš vzít tadyhle tu hadí mast. Teď na mě kouká ta moje kumra z duchovního oltáře. Tak jsem se na ní otočil jako... Ježíš Maria, nejseš ty, to byl nějaký jiný had. Vezmeš hadí mast a namažeš si nožky a vezmeš si váleček a poválečkuješ si. A vzpomněl jsem si, věřte nebo ne, na moji babičku. Jo, že když jsem o ní pečoval, jak jsem vlastně tím válečkem jí válečkoval nohy a návštěva mrtvých je tady. Jo, že babička už tady se mnou není. A hned jsem si na ní vzpomněl a jak se mi to krásně spojilo dohromady.
Jo, že šel jsem opečovat svoje nohy a vzpomněl jsem si, jak jsem pečoval o babičku, která tady už teď není. Jo, čtenář. Je to příběh. Je to můj příběh. Já čtu v příběhu své duše. Jo, je to životní kapitola, která se mi najednou z ničeho nic vyloupla v té noci. Vyloupla se do světla, řekněme to takhle. Podívejte se na ten krásný bílý strom, na ten bílej strom. Skoro mi to připomíná kartu, a já si ji tady najdu. Bílý strom stále stojí. Tady vám ji vlastně musím ukázat. Já ji tady nebudu házet nahoru, protože to není hlavní karta měsíce. Ale je to cosi podobného. Temná noc, nemůžu spát, krutý mráz, necítím se dobře. Bílý strom stále stojí, což je, že stojí nehledě na to, jaké podmínky zažívá. Měsíc ozařuje bílý strom, je to podobné. A chodí mi pod tou kartou, já jsem se vlastně cítil takhle celý měsíc uplynulý. Možná, že to bude pokračovat dál, nejenom pro mě, tentokrát i pro všechny. A volal jsem tatínkovi a říkám mu, v noci na mě svítili, nemohl jsem spát, a on, kdo na tebe svítil? Já říkám, no ze zhora na mě svítili. Jak? Jako ze zhora? Já říkám, no ne sousedi, prostě jako duchovní bytosti na mě v noci svítili, že jsem ani nemohl spát. Měsíc ozařuje bílý strom. A je to jakože pocit, že na mě někdo svítí. A já kvůli tomu nemůžu spát. A třeba na mě ze zhora svítí energie nadšení. Třeba v mém případě to tak bylo. Jako já jsem nemohl spát, ale nebyl to takový neklidný spánek, že bych se vrtěl v posteli a byl z toho naštvaný. Ale cítil jsem, že mě to naplňuje klidem, jako kdyby mě to měsíční světlo léčilo a naplňovalo mě to nadšením ku podivu. Říkám, co jsou věci, to jsou věci. Karta, já vám ji tady pořád ukazuju, že jsem zapomněl, že jsem ji tady dal, a je hodně v fialových barvách, což jsou duchovní energie duchovních mistrů. Je tam taková krásná modrá, já ji vnímám ve spojitosti s čistou komunikací, s průzračnou komunikací. Jo, že vlastně tenhle proces mě má vést k průzračné komunikaci, kdy se za nic neschovávám, že sděluju svoji vnitřní pravdu, že nehraju žádný hry, že říkám věci tak, jak jsou, tohle mě bolí, tohle mě těší, tohle mě nesedí, cítím se tak, cítím se jinak. A ráno jsem to měl takhle, teď to mám takhle, nevykrucuju se, neschovávám se. Měsíc ozařuje bílý strom, možná proto nás ten měsíc vlastně ozařuje. No, tak uvidíme, to se ještě přečteme, vy čtenář, ve vašich kartách, co ten říjen pro všechny z vás přinese. A pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, že? No, teď jsem tady ještě zahlíd parašutistu. Možná, že někoho čeká i pěkný seskok. Tak se na to pojďme podívat. Střelci. Tak se podíváme na to, co vás čeká. Jo. Co vás čeká, co vás nemine. Tak jsem to tady ještě nikomu neřekl tentokrát. Tak uvidíme. Co vás čeká, co vás nemine. Ne, tak já uvidím, co se tam zobrazí v těch kartách, že? Třeba tam bude něco úplně jiného. Člověk nikdy neví. Hmm.
Mám u vás úplně teď dojem takový té hry dětský Tetris. Nevím, jestli si tu hru pamatujete, nebo jestli ji vůbec znáte. Tam, kde ty dílky padají z hůry a zapadávají do těch řádek, a když se vytvoří řádka, tak se jako odzmizí a celý se to propadne. A hrávalo se to takhle dvouma tlačítkama doleva, doprava, dolů. Tak to mám pocit, že něco podobného vás jako čeká v tom říjnu, jo? Že bude se spoustu věcí dít, bude jich hodně jako souběžně padat na vás a na vás bude záležet, jakou budete mít schopnost to skládat dohromady, aby se to odbourávalo, aby se to čistilo, aby se to, jo, že opravdu bude záležet na vašem umu, jo, a schopnostech vůbec obecně, organizačních schopnostech, jak to všechno poskládat, tak aby to bylo benefitem pro všechny. No, břink, ten už tady, teď pravda, pro několik znamení břinknutí zmizelo a vy ho tu máte. A kdy vy jakoby zahrajete na struny osudu, jo, a něco to přinese. No, není tu příliš výhodné obchodní spojení, obchodní partnerství. Jsou tu nějaké pomluvy. Vy se o těch pomluvách dozvíte od ženy, kamarádky. Bude to jako důvěrná informace. Ale přijde mi, že ten čas na to vyjevit tu informaci jako přišel. Že jde o to uchovat si jako bohatství, uchovat si penízky, jde o to narovnat ten vztah, že už prostě nemůže být rovnoprávný, musí být nerovnoprávný, protože se jedná o biznis, nejedná se o přátelství. Takže vy tam máte jít do pozice nadřazené, ale nemyslím to nutně, že musíte být nadřazení, ale jako hierarchicky, jako potřebujete být nadřazení. Hrajou tam roli zkušenosti. A také i osud, protože se zdá, že osud vám někoho přihraje do cesty. Někoho, kdo je schopnější, přijde mi, že se vás bude namlouvat, bude zveličovat trošku svoje odlišnosti, ale to nemění nic na tom, že je schopný ten člověk. Takže je tady vyložený jako rozpad nějakých pracovních vztahů, jejich proměna, ale přijde mi to jako složitá fúze nějaká. Jako složitá fúze mi to přijde. Co k tomu víc dodat? No. No a máme tady návštěvu mrtvých. Na této kartě. Je tu najednou velký citový chlad. Takhle, abych vám pravdu řekl, jo, vy to v téhle kartě možná nevidíte, protože to je karta malovaná čistě, jak to říct, no je to jedno, možná to v ní nevidíte, ale je v ní podobný výjev. Návštěva mrtvých je tady v kartách namalovaná. Je tady, řekněme, muž stojící u hrobu a tady máme muže stojícího u hrobu. Jo, že vlastně ta návštěva mrtvých tady je, ale přijde mi to, protože to je zdvojené, že vlastně vy jdete navštívit nějakého mrtvého. A vy si něco uvědomíte. Něco, co se týká čistě vás, vašich zdravotních věcí, vašeho fyzického těla a jeho možností a trošku jako zvolníte. Na druhou stranu, když odhlédnu od tohoto výkladu spojení těchto dvou karet,
tak je tady vidět, že jste sice spokojení, ale čeká vás ztráta a ztráta, která je spojená s prací. A tadyhle vidíme v praxi ten Tetris, jako co se na vás sype de facto. To je to, co se na vás sype. Je vidět, že to bude hodně záviset na vašich schopnostech. To s ním moc radničně nepotěšil, že? Takže skutečně závisí na vašich schopnostech a vašem umu. Tady máme zase tu nemoc, jo. Tadyhle se to hned jako dvojí, jo. Vidíte, tady vidíte bolavý záda pana Rohlíčka, tadyhle je někdo v posteli. Mě tady chodí jako, že vás může něco natlačit do postele a vy přes telefon budete delegovat úkoly. Ty musíš udělat tohle, ty musíš udělat tohle. V 8 tam, nezapomeňte na tohle, ale delegujete to vlastně z postele. Návštěva mrtvých může vás něco položit do postele, jo, čistě jako symbolicky. Ale v tom je vaše síla, vy si v tom uvědomíte, že spoustu věcí můžete delegovat. Nejenom jako, když vám je špatně, ale i když jste OK. Střelci, co je to pro vás takové překvapení, nebo jste to nevěděli, nebo že můžete delegovat nějaké věci na druhé. No. Já vím, když člověk žije sám, tak to je jako trošku o něčem jiném. Jo? Na druhou stranu já, a teď hovořím ze zkušenosti, jo? Protože žiju sám a nemám možnost nic na nikoho delegovat, nemám, tak mám svoje imaginární služebnictvo. Že když už to je na mě hodně moc, tak řeknu, Hilová, běž mi udělat čaj. A já se zvednu, jdu si udělat čaj, pak si ho tady přinesu a řeknu, prosím pane, sednu si, řeknu, děkuju, Hilová, můžeš jít. Že jako si udělám psychickou pomůcku. Jo. Takže když nic jiného, udělám si psychickou pomůcku. No jinak by mi z toho musel nutně hrábnout, ne? No. Tak. Takhle jste se obrátila. Ve stínu se skrývá had. No, to jsme tady už taky řekli, že? No. Pozor na uštknutí. Oh. To, že ho nevidíš, neznamená, že není. Oh. Podívej se nalevo. Podívej se napravo. Co tam je? Sáhni po nejbližší knize, nalistuj stranu 125, 10. řádek, to ti napoví. Tak schválně, jo. 10. řádek na straně 125. A vy si nalistujte ve svý knize, jo. 125, zaplať pámu, máme tolik stránek. Nemáme tady ovšem 10 řádků. Dobře, přečteme si ty 3. Přečteme si tady výsledek cesty. Naučíš se harmonizovat svoji energii s požadavky osudu. No vydal. To znamená, že tvoje subjektivní vůle se skloní před vyššími zájmy a budeš moci svou energii znovu rozproudit v novém směru, aby volně plynula. No. Dobrý, co? Já si myslím. Ty karty, ty jsou ale chytrý. Teď záleží na tom, co máte vy ve své knize. No a nicméně pozor, no, tady toho hada máme, to jsme tady viděli, tak se s ním bude chtít vypořádat, no. Já mám hada tady po levé straně taky, kobru. Na oltáři. Takže, a to je moje pomocnice, tohle to je ovšem jiný případ. No. Takže. Vyřešte ty svoje kobry ve svém životě. Hold to nějak porovnejte, no a my se uvidíme příště. Pa, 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 střelci.